Hezký den, vítejte v našem kurzu Yoga 01, úvod do základních 8 pilířů jógy. Nejprve se naplňuje břicho, potom se naplňuje hrudník a když vydechuje, přitahuje břicho do zádu k páteři a potom se uvolňuje hrudník. A teprve s nádechem podsadíme pánev, přejdeme do pozice židle. Nádech vás vede před roztažením do vzpažení. Výdech vás vede plnou cestou dolů. Yoga je za prvé cílový stav mysli, to znamená svoboda, naplnění, ale zároveň je to i technologie a cesta, jak se tam dostat. Druhou deku nebo druhý ručník takto zamotat, dát si ho mezi vaše kolena, posadit se na něj, abyste vyrovnali všechny části, všechny úrovně vašeho já. Těším se u dalšího videa.